Pocházím z Hodonína, jsem rodila hodonínská občanka, ale značnou část svého dětství jsem strávila v Čechách, protože tatínek byl voják z povolání a krátce po mém narození byl přeložený do Příbrami. Odsud jsme se přestěhovali do Jinec, takže já jsem prožila dětství ve vojenském prostoru. Potom tedy došlo v armádě k nějaké reorganizaci, byli jsme přeloženi do Hodonína a protože moje maminka pochází z nedalekých Čejkovic, takže to byl vlastně jakoby návrat ke kořenům, návrat domů. Z gymnázia jsem se hned nedostala na vysokou školu a jeden školní rok jsem učila na základní škole v Miloticích. Ty děti tehdy chodily do 7. třídy. Já jsem byla o pár let starší než oni. Bylo mi čerstvých 18, mezi nimi jsem se docela ztrácela. Učila jsem český jazyk, dějepis, přírodopis. Měli jsme na to nějaký krátký pedagogický kurz. Bylo nás tehdy docela dost, protože chyběli učitelé. No a zároveň jsem se chystala na přijímačky. Dostala jsem se až na odvolání, nicméně dostala jsem se do Olomouce na český jazyk, dějepis. Absolvovala jsem tuhletu školu a pokračovala jsem, vlastně vrátila jsem se do školství. Učila jsem na základní škole v Dolních Bojanovicích. Musím říct, že to byl velmi příjemný rok. Já na tu dobu strašně ráda vzpomínám. I na tu dobu, kdy jsem učila v Miloticích, i na ty Dolní Bojanovice. Akorát, že tehdy jsem si uvědomila, že u toho prostě nemohu zůstat. Přispělo k tomu i částečně to, že jsem učila poměrně nepopulární látku, dělnické hnutí a politickou ekonomii a tyhle věci. Takže v Dolních Bojanovicích jsem se potom nějakým způsobem během toho školního roku se stala ta věc, že tady v Muzeu Hodonínska se uvolnilo místo a já jsem sem byla přijatá v srpnu roku 1989. Začátkem 90. let to byla doba prostě obrovských změn. To byla obrovská historická doba, kterou každý prožíval po svém. Zámeček se měl stát prvním opravdu důstojným sídlem toho muzea, protože to Masarykovo muzeum v Hodoníně má velmi složitou a občas docela pohnutou historii. Mockrát se stěhovalo, mockrát měnilo koncepce, mockrát také díky tomu přišlo část sbírek. Osudy Masarykova pomníku jsou takovým velkým mementem našich novodobých dějin. Dá se na nich krásně ukázat způsob, jakým minulé režimy s Masarykovým odkazem zacházely. Takže pomník byl postaven v roce 1931, ale v roce 1940 už byl na příkaz protektorátní vlády, stejně jako spousta jiných upomínek na československou státnost, odstraněn. Po válce bezprostředně jsme ho znova postavili, potom zase byl odstraněn, byl rozřezán dokonce na 3 kusy. V době Pražského jara bylo rozhodnuto, že bude postaven znova. No a potom pod záminkou vlastně stavby tady té silnice s tím, že byly zbourán část bloků tady toho domu za mými zády, tak vlastně byl odstraněn i ten pomník a byl schován v depozitáři galerie. Takže ta socha celkem 3krát byla odstraněna, 4krát postavena znovu. No, tak doufáme, že už nám tady vydrží a že snad konečně přestaneme ohýbat odkaz té osobnosti podle toho, jak se kterému režimu zrovna hodí. Muzejní činná je spíš tvůrčí práce, tvořivá práce, strašně pestrá, je tam ten záběr úplně jiný. Takže přivedlo mě to k tomu, že jsem začala studovat muzeologii. Tu jsem dělala jako postgraduál dálkově na Masarykově univerzitě v Brně. A také mě to vedlo k tomu, že jsem sama později začala muzeologii učit, protože jsem si uvědomila, že v muzeích dost často chybí.
A tehdy vlastně v 90. roce se muzeum vrátilo právě k osobnosti Tomáše Garrigua Masaryka. Je to vlastně nejvýznamnější hodonický rodák a Hodonín mít nikoho lepšího už asi dlouho nebude. Zatím posledním větším projektem, připomínajícím odkaz Masarykovy osobnosti, který realizovalo město na podnět Masarykovy společnosti a Masarykova muzea v Hodoníně, kde jsem vytvářela jeho obsah, tak je naučná stezka po stopách T.G. Masaryka, která je částečně inspirovaná jeho návštěvou v roce 1924 v Hodoníně a prochází od vlakového nádraží až po muzeum, kde končí. A smyslem je ukázat osobnost Tomáše Garrigua Masaryka nejen tak, jak ji známe z učebnic, ale i v těch souvislostech, které jsou důležité pro Hodonín a na které také mohou být místní obyvatelé hrdí. Já jsem se stala tím hlavním odborným garantem vzniku expozice, která by byla specializovaná právě na osobnost Tomáše Garrigua Masaryka. Což je úkol, ke kterému se lidé dostávají spíš ke konci kariéry. A mě to potkalo hned na začátku. Takže znamenalo to pro mě vrhnout se i nejen na muzeologii, ale i na studium této osobnosti. A bylo to v době, kdy jsme si teda pořídili děti. Velkou výzvou pro mě bylo poznat tu osobnost. Mě teda čím dál tím víc zajímala, protože krom toho, že byl nesmírně inteligentní člověk, tak i lidsky byl velmi zajímavý. To jako rozhodně byl nevšední člověk. V těch 90. letech jsem měla, myslím si, docela štěstí i na autora toho konceptu expozice, protože to byl scenograf Petr Fuchs a scenografové mají tu vlastnost, že vlastně umí příběhy přetavit do vizuální podoby. A byla to i docela drsná škola, krom toho ega, že jo, které v sobě architekti průběžně mají. tak vlastně mě právě dával docela dost razantně najevo, že odborné řeči nikoho nezajímají, že divák se opravdu musí všecko vnímat pohledem nebo rukama nebo prostě jinými smysly. Takže naučilo mě to právě zvažovat vlastně, jaké texty kam dát, aby ještě dávaly smysl. Díky tomu třeba, že jsem tady pořádala semináře věnované osobnosti Tomáše Garrigua Masaryka, ale zároveň také semináře věnované muzeologické tematice. Začala jsem prostě pronikat do asociace muzeí a galerii, začala jsem se tam angažovat, protože jsem nějak pociťovala potřebu vlastně pracovat na tom, aby se zlepšil obraz muzeí ve společnosti. Ten počet projektů, to nejde jen o tu kvantitu, ale opravdu tam byl i obrovský kvalitativní skok. A věřte mi, sama ze své porodcovské zkušenosti vím, že ty samotné výjezdy, byť se dělají v zimě, v dešti, blátě, za každého počasí, tak nejhorší potom je to hodnocení. To obzvlášť, když jsou takto silné projekty v takovém množství, tak to je teda tak trochu za trest někdy. Nástupem do funkce v roce 2006 musel zájem o Tomáše Garrigua Masaryka poněkud ustoupit do pozadí. Nastupovala jsem v době, kdy začaly probíhat přípravy nominace na zápis Slovanského hradiště v Mikulčicích a sousedního kostela svaté Margity Antichojské v Kopčanech na seznam světového kulturního a přírodního dědictví. Takže jedním z úkolů té revitalizace, která tady probíhala, vlastně stále ještě probíhá, tak bylo modernější stvárnění expozice v pavilonu nad prvním a druhým kostelem. A architekt Jan Konečný, který je vlastně scénograf, tak dodal svým stvárněním té expozici atmosféru výjimečnosti, unikátnosti, která oslovuje nejen návštěvníky, ale oslovila i porotu Národní soutěže muzeí Gloria Musealis, která tomu potom udělila hlavní cenu za rok 2008.
Tak a teď se rozhodneme, jestli paní pustíme ven nebo ne.